Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu sčítání 8 plus, odčítání 12 minus, strana 5. A nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen s poučkami. Jdeme číst. Hmotnost měříme v kilogramech, značíme kg. Hmotnost můžeme měřit i v gramech. Značíme. G. Tady mě zarazilo, hmotnost měříme. Cože to měříme? Já se podívám na obrázky. Tady vidím kuchyňské váhy, tady vidím osobní váhu, tady jsou také nějaké kuchyňské váhy. Když se postavím na váhu, tak zjistím, jak jsem těžký. Aha, tak to by mohlo znamenat, že měřit hmotnost. Znamená zjišťovat, jak je někdo nebo něco těžké, kolik to váží. A zjistíme to na těch vahách, a tam jsou nějaká čísla, a ty nám určují, kolik vážíme, a to určujeme buď v jednotkách, kterým říkáme kilogramy nebo gramy. Ten kilogram, tady je velké závaží, vypadá, že je mnohem těžší než ten gram. Tady vidím pitlík. Co to tady je? Mouka, hladká, jeden kilogram. Takže jeden pitlík mouky, na kterém je napsáno jeden kilogram, tak je těžký jako tohleto velké kilogramové závaží. Hm? A siláci. Větší silák uzdvihne více kilogramů. Dívejte se kolem sebe a zjišťujte, co je napsáno na některých výrobcích, kolik váží. A můžete i zjišťovat svoji hmotnost nebo hmotnost nějakých předmětů.